Naše operační středisko přijalo informaci o nehodě 3 kamionů na jižní spojce v oblasti Záběhlic. Stalo se to ve směru na Černý most. My jsme na místo vyslali 2 jednotky pražských hasičů. Tu nehodu jsme společně s policií celkově zajišťovali. Zajišťovali jsme místo proti vzniku požáru. Museli jsme přečerpat zbytky nafty z nádrží těch havarovaných kamionů. Naštěstí jsme nemuseli nikoho vyprošťovat, nicméně několik zraněných osob jsme předali do péče zdravotnické záchranné služby. Během celého zásahu byla uzavřena vlastně jižní spojka ve směru na Černý most.